Nejenom celá řada lidových písniček v doprovodu harmoniky charakterizovala divadelní snažení ochotníků z Horního Němčí. Ti v pátek 8. března v kulturním domě plném natěšených diváků představili hru s názvem Drápání péří. Připravilo ji několik nadšenců spolu s klubem důchodců Javořina za podpory obecního úřadu. Nešlo původně vůbec o divadlo. Taková ta první myšlenka byla asi taková, že jsme začali obnovovat v obci tradice. 2 roky zpátky byly hody s právem. V loni jsme měli dožínky, no a v našem domě se kdysi dávno drápávalo péří, tak jsem si říkala, bychom mohli obnovit i to drápání. Sice to není nic slavnostního, je to jako takové obyčejné. Jitka Bartašová si tak začala klást otázku, jak připomenout dávné drápání peří, o kterém nejmladší generace neví už vůbec nic. Napadlo jí pojmout tuto činnost vždy spojenou se zpíváním a povídáním tetiček z vesnice jako netradiční inscenaci. Práce na scénáři trvala asi půl roku. Hlavní téma příběhu je smyšlené a všechno ostatní, tam jsou různé malé povídky a ty jsou z obecní kroniky a potom od pamětníků, kdo si co pamatoval jakoukoliv příhodu z naší obce. Utajené lásky, manželské nezhody, mužská obliba v alkoholu i ženské pomluvy, to vše se objevuje v horněmčanské inscenaci Drápání péří. Tak ona hned od rána jenom lála, nadávala, že jsi ožrala. No, to jsem jí pověděl. Kde mají v baráku kaču, tam není potřeba psa. Z kroniky tam máme hlavně horněnčanskou baladu o Katleně. Je to vlastně o dívce, která šla na Veliký pátek sem do lesa, kde byly slyšet zvony z podzemí. No a tam se málem utopila v močále, potom na následky toho zemřela. Takže toto máme z kroniky, potom máme nějakou duchatinu z kroniky. Ve zbrusu nové hře si zahrálo 14 lidí všech generací z Horního Němčí a Marcela Trtková z Uherského Brodu, která hrála na harmoniku. Do vínku byl divadelníkům bez pochyby dán herecký talent a tak ani po premiéře nechtějí házet flintu do žita, protože ochotničení bavilo nejenom je, ale i diváky. V Horním Němčí se s největší pravděpodobností obnoví divadelní tradice.